Mladá Boleslav se zapojila do projektu základního výzkumu Cenatox. Do konce měsíce února bude v tomto městě probíhat sofistikovaný výzkum zdrojů znečištění v Mladé Boleslavi. Zařízení se špičkovou technikou je umístěno na městském stadionu. Ta stanice, podle pohledu na ní vidíte, že z ní trčí mnohem více trubek než z běžné stanice hydrometeorologického ústavu. Ten důvod je takový, že měříme daleko víc parametrů ovzduší a z těchto parametrů my potom jsme schopni vysoudit, odkud případné znečištění ovzduší pochází. Doba toho měření umístění jedné stanice na lokalitě je vždycky 14 dní, aspoň 14 dní. A je to poměrně krátká doba, když to srovnáme s tím, že většina těch měření těch stanic probíhá dlouhodobě, rok, dva roky. Ale naše výhoda je v tom, že my jsme schopni s vysokou frekvencí, s vysokou četností získávat informace o tom ovzduší velmi podrobně, čili nám nepotřebujeme měřit třeba 2 měsíce, 3 měsíce, abychom charakterizovali celou zimu, ale stačí nám skutečně jenom těch 14 dní, protože měříme vlastně s velmi krátkou dobou integrace a ty klíčové parametry, z kterých my usuzujeme na ty zdroje, se měří s jednou hodinou. Měření je zaměřeno zejména na odhad zdrojů v aerosolu v atmosféře, tedy na všechno, co není plyn. Co ta naše měření umožní? Umožní velikostní segregaci separovat ten aerosol do různě velikostních frakcí, které mají různý původ, a ty různě velikostní frakce my potom jsme schopni odhadnout, odkud jsou. Příkladem třeba může být, když ten aerosol v atmosféře lze rozdělit do dvou skupin velikostních, na hrubý a jemný. Ten hrubý, to je zejména prach, s kterým máte všichni zkušenosti, kdy větrem se zvedne z polí prach a ten potom má svůj zdroj. Pak jsou částice, které se označí jako jemný aerosol, a to jsou částice ze spalovacích procesů, z aut nebo z jiných vysokoteplotních procesů, a my jsme schopni právě tyhle ty dvě složky velmi podrobně charakterizovat, čili oddělit od sebe vlastně ty v uvozovkách přírodní procesy a procesy, které jsou způsobeny činností člověka, to znamená ty vysokoteplotní procesy, které běžně v zimě v přírodě neexistují, jako lesní požáry nebo něco takového. Na školách a na Staré radnici jsou rozmístěny další měřáky a k dispozici bude také vzducholoď. Mladá Boleslav bude mít přesný přehled, odkud případné znečištění ovzduší přichází. Máme aktuální přehled o tom, jaké je právě ovzduší v Mladé Boleslavi, ale zároveň také dlouhodobě vidíme ten vývoj. Vidíme to, že dlouhodobě překračujeme ty dny, kdy jsou překračovány imisní limity, především u polétavého prachu, ale neznáme zdroje. Mohli bychom si myslet, že za to může tady Škoda Auto, případně Škoda Energo s tím svým komínem, které stojí uvnitř závodu, ale tak tomu rozhodně není. Myslíme si, odhadujeme, že tím důvodem z 80% jsou lokální topeniště společně s dopravou. To, jestli tomu tak je skutečně, tak si ověříme právě tady na to měření, které tady pod dohledem doktora Hovorky bude probíhat do konce února. Měření je financováno z České grantové agentury. Jeden den měření přijde na 22 tisíc korun. Vyhodnocení a první výsledky bude opět sledovat kamera první boleslavské televize.